Tromlus Enemy Within je hra na Amigu na jednu disketu z roku 92. Uvidíme, co to bude. Aha, nějaký natažený obraz, takže to ještě musím opravit. Pak ho zase budu zmenšovat. Už se tam něco děje. Takže tohle je originální velikost. Mám tady šipku. Ono zatím to nevypadalo, teda jsem to jenom zahlít, ale nic moc. To už je lepší. No a já se teda, co dělá to něco? No ještě to něco dělá. Tak se dostanu do hry a pak ten obraz zase změním, protože tam jsou pruhy okolo. U toho nadpisu to má 91 rok a tamhle dole 91, 92. Tak jak si mám vybrat? A je to hra od jednoho člověka, to vypadá. Ne, je jich tady víc. Od dvou. Nebo od tří. Hele, tohle je nějaká ochrana. Pěkný efekt. Je, to bude něco logického. To nedopadne dobře. Já to zvuky? Něco to dělá. No, takže já mám zmáčknout. Dobře, mačkám. No a máme tady teda... To takhle bude velká ta hra. Nějakou hromadu nastavení. Start, board, load, board. Ne. Pusťte mě pryč. Já to nechci akceptovat, tohleto, co jsem tady vytvořil. Čekat můžu to. Jo, dám to pryč, všechno. Teď, tak, jsem zpátky. Ne, já jsem to odstartoval. Je to na čas? Není. Dobře, takže bude to takhle velký, takže já jdu upravit obraz. To bude zase moc velký, jo, to se mi tam nevejde ani. Vadí to? No, ono to asi nevadí, ale dobře. Takhle je to akorát. Tak. No, takže co s tím? Takže já jsem asi modrej. Je to vůbec pro jednoho? Aha, ukážu na sebe a rozlezu se. A teď červený. Ono se mění barva šipky. Ne, já to chci pro jednoho. Exit. Jo. Rozbal to hezky. Člověk proti počítači. Tak. Co tohle to B, R, jsou barvy. Nahoru dolů. Jo, to jsou různý asi boardy, levely, zvuky. Hudba. Teď je tam nějaká hudba. Tam není, já ji radši vypnu. Tady budou asi různý hudby. Prostě to vypnu. Nemůžu něco vymazat, něco, tohle vůbec nevím. Exit, random, náhodně 7, 9, 11. Dobře, tak jdu na to, start. Takže teďka. To je taková ta asi přebarvovaná hra. Jo, jasně. Já můžu skočit o jedno políčko, jako jedno přeskočit. A tam se přesunu. A nebo se můžu rozmnožit o hned vedle. Když já se takhle rozmnožím a pak se budeme nějak přebarvovat. A když já teda skočím sem, přebarvím ty, co jsou na kraji. Asi ne. To budu muset, to by nedělal takhle blbě. Jo, budu muset určitě přeskočit tou barvou, abych ho přebarvil. Takže k němu se bojím.
Jo, takže ne, takže on mě nakazí prostě. A když já teda skočím sem, tak ho nakazím takhle, aha. Aha, zajímavý. Jo, nakazuje i šikmo. Já teda, když skočím sem, tak nakazím tady, tady všude okolo. O, až se to zpomalilo. Já se tady rozlezu. Tak. Se mi nelíbí. On teďka přeskočí odsaď sem a celý mi to tady začervení. Já bych ho tady potřeboval ucpat. Takže já se asi tady rozmnožím. Potom ho tady ucpu. Asi mi to k něčemu bude. A teď on tam něco vymýšlí. Když se rozmnožím sem. Potom tady mu to zabiju. Ježíš, on skočil na takovou dálku. Aha. Je, tak to byla chyba. Jo, tenhle si má mít sem, tady mu to takhle obarvit, anebo radši se zbavit tohle, protože on půjde sem. Obarví tohle. Co tady asi zbavím radši nejdřív. Bych mohl skočit sem, že on by pak mohl skočit tam. Tak já jdu se rozmnožit. Takhle. No, teď on už tady nemůže ale nic dělat přece. Protože jsem vyhrál. No a to je celá hra. To dál asi nebude pokračovat. No, 4, help, back. Ne, back ne. Safe exit. Máme exit. No to je všechno. Jako dobrý, ale když to nemá žádný jako žádný progres, nikam se nemůžu dostat, jenom takhle hrát furt dokola, tak o ničem, zkusíme si tady ten jiný board. To bude jenom těžší. Level. No. Tady něco pozapínám. Start. Tady jsou tady nějaký novinky. Co to? Jo, on myslí takhle dlouho. Ahu, je po mně. Což je. Tak to bylo rychlý. Moment, zpátky, zpátky a pomoc. Chci pomoct. Mě to jenom ukazuje, odkud mám hrát. To je úplně jedno. Dál skočit nemůžu. Jo, počkat, já můžu hrát i s nima. S těmhle může hrát každý. Jednou. Aha. Počkat. To mi nikdo neřekl, takže já s ním budu hrát sem. Zabiju ho. On mi zabije taky jednoho. Dobře. A teď... Tohle nevím, k čemu je. Co to taky můžu hrát? Ježiši. To je nějaký měnič. Mě to přehodí na jinou stranu, než chci. Ačka, si musím trošku rozmnožit. Asi jsem měl šikmo spíš. To nebylo chytrý. On teďka nebude, to bylo blbý přímo tohle. On teďka nebude blbej, když jsem mu dal level 1. Ale tady ten level se mi nelíbí. Chci pryč, dám si tam bez tady těch upičáren. Ještě jeden, akorát těžší. No. Tohle to vypnu. Level 1. Board, nevím, co se na tom změní. Nic. Tak. No a teďka prohraju úplně normálně. Teďka on zase skoro nemyslí.
sežráno, tak jednoho jsem se zbavil. Nedá pokoj. To jsi neudělal dobře. Jsi ještě blbej úplně. Malej level na to. Tak exit. Ale s těma ostatníma věcma byl chytřejší teda. Tak já mu dám ještě level 4. Už bude zlej. Jo, už myslí. Tak to bude zlý. Zase lezu blbě. Nebo ne, tentokrát se neodváží. Odváží, sakra. No, jakože by mu to šlo nějak o moc líp, se říct zase nedá úplně. Se nedá říct vůbec. Zase je úplně blbej, jenom díl myslel. Tak ještě mu přidám. Level 4, maximálně level 5. Už chytřejší být nemůže. 7, 9, 11 dáme, nevím, co to je. Board ještě nechám tenhle. Uvidíme. Jo, aha, ono to je větší teďka. A sakra. No počká, to nechci. No, mohl jsem to zkusit, no. Máme si menší board. Ne. Start. Kde je ty? To je moje klasická taktika. Tak teďka je úplně nejchytřejší, jak může být. Tak on může skočit sem. Takže sem není dobrý chodit. Jak to, že jsem to... Aha. No dobře, no. Tak budeme dělat, že se to nestalo. Počkat, on přeskočí a sem. A ještě mi to obarví. Aha. Že tady jsem v nebezpečí. Takže když já půjdu sem, tak to je naprd. Když skočím sem, tak ho obarvím. A on mě obarví zpátky. Tak to já jdu sem. To asi... Jo, to by šlo. Prčic. On skočí sem a obarví tohle. On může skočit i sem. Už to začíná být horší. Teď tam musím skočit já teda, abych ho tady eliminoval. A on začne útočit. Nezačne. Sakra, já se ho bojím. Budu radši, nepůjdu dopředu. No jo. To byla přesně ta blbost, co jsem neměl udělat. Na to on čekal. Udělat tady takovýhle roh, který si krásně obarví a teď já se toho nezbavím. Teď mi tady bude virovat. Nemůžu takhle přeskočit. Ale... Trochu žiju. Počkat. Co kdybych skočil sem a obarvil tohle všechno? On mi nepomůže. Radši se rozmnožím. Možná by to bylo lepší. Nevím teda, jestli dělám dobře. Když tady odsaď půjdu sem, obarvím tyhle dva, nebo sem, tak obarvím tohleto všechno. To by mi nemusel úplně tak sebrat. Tak, co teď? No. Tady to bude bezpečnější možná. Teď udělám zase takový roh. Tam skočí. Ne, neskočí tam. Tak tam skočím já. Sakra, nedaří se. Skočím sem.
tak je to na prd. A teď to mi tady to nevychází. Buď sem vleze on a obarví mi oba a tím mi to zabije, anebo se rozmnožím a on tam skočí a zabije mi všechny tři. Takže tam jsem prohrál. Tak tam už je to ztracený. A tady zase mu vytvořím tenhle ten roh, který nechci tady vytvářet. Si do něj skočí a obarví mi to. Takže já musím skočit až k němu. Nemůžu skočit dál. Nebo sem bych mohl, no, to mi taky nepomůže. Všechno jenom horší. Tohle nebude výhra. No, už mě tam vyzabíjel. Tohle bych mohl eliminovat, když skočím tamhle. Když půjdu sem, zabiju tyhle dva, on tady ještě bude něco vymýšlet, takže já skočím sem. No, ale to mi moc nepomůže, protože si to myslím. A myslím si to určitě dobře. Když půjdu semhle, obarvím dva. No, obarví čtyři. Já jsem v nějaký nevýhodě hrozný. To už se nedá zachránit. Když půjdu sem, obarvím tyhle dva. Tady budu mít krásný dvě místa na obarvení. Tady toho obarvím víc, půjdu sem. Tak, to je můj poslední krok. Tak. A někde se tam stala chyba. Dobře, zkusím to ještě jednou. Už tady nemám spustit znova, musím zase zpátky a znova start. Že by ten level 5 byl takový rozdíl, to se mi nějak nezdá. No, vidíme, co bude dělat. Ne, to jsem nechtěl, nechoď ke mně. Dobře. Co teď? Co tady zesílím? Může sem ke mně i tady ze zhora. Skočí sem, obarví dva. Když já skočím tam, obarvím jeden. To je naprd. Někteří se buď zase takhle blbě. Když půjdu k němu, a je to taky na nic. No už jsem zase prohrál, nebo já nevím. Zkusím tohle, to je úplně asi blbě. To něco vymýšlí. No, tak já ho tady zabiju. A teď se do mě pustí. Ne. Půjdu sem. Bych tady nebyl úplně na ráně. No a už to začíná. Přeskočím. Proč se nestará o sebe, sakra? Počkat. To sebe bych tady mohl nechat. Tam hodí tohohle. Tohle by mohlo jít sem, jenže on už je tady infiltrovaný. No, už se tady rozlejzá. Ale já bych mohl zkusit toto. Trošku zaútočit. To mi moc nepomohlo. Když bych šel sem, obarvím dva. No to je to asi tak všechno. On si skočí sem, že jo, obarví mi tady tři. Furt nějaká nevýhoda divná. Nebo sem mi teďka může skočit, no, kamkoliv, no. Počkat.
Já skočím sem, obarvím tyhle ty tři. Když sem, obarvím tyhle ty tři. Asi jo. Taky dobrý. Když půjdu sem, tak se sice rozšířím, obarvím tyhle, ale udělám mu tady díru, do který on skočí, to je jasný. Co kdybych to udělal takhle? Úplně nesmyslně, jak bych to nikdy neudělal. Asi to nebylo dobrý. No, nevím, no. Nevypadá to úplně nejhůř, ale myslím si, že to nevyhraju. Zkusím zaútočit z druhé strany. To nebude čekat. Sakra. Sakra. No. Tady obarvím tři, ale kdybych skočil sem, tak obarvím čtyři. A on si skočí krásně sem a tady mi to obarví. To bude krása, tak tam nejdu. No, tak tady ještě dodělává. Ale jsme vyrovnaný. Jsme vyrovnaný, ale nic to neznamená. Já bych potřeboval, teď mám takový blbý, když půjdu sem, obarvím tohle. On si může skákat a obarvovat mi to, jak chce. A já bych mohl tamhle skočit. Chci to, chci. No, jsem přesně čekal právě tohleto. Že nedalo se jinak. Sem asi nepůjdu, protože jakmile sem půjdu, tak on mě obarví. Takže mu akorát přidám. Když půjdu sem, dělám tady díru. Takže se sem rozmnožím. Jaký nepomůže, on se může skočit. Skočit sem. A sem už nemůže, to bych musel dvakrát zacpat a kdo ví, co on tady zatím vyvede. Kdybych mu to tady, tak to mi taky nepomůže, že? Mně přijde, že vždycky nějaký hráč je jako pozadu o jedna. Ten druhý musí udělat něco, co mu k ničemu moc není, ale ten druhý díky tomu pak získá víc. Tak co kdybych udělal něco úplně, co nechci ani. Tohle třeba. Když on tam stejně doletí. Tak to je špatný. No, to je zase to samé, dvě místa tady zbydou přímo pro něj. Když skočím doprostřed, obarvím tři. No a to je přesně ono, abych potřeboval v obráceně, abych teď, aby hrál on. No, teďka můžu sem aspoň. Teďka to je blbý. Musím skočit sem. A on skočí pak tam. No teďka já už nic, jo. Už je konec. Jo, já můžu skočit ještě sem. No a to přesně nechci. A ani odsaď nechci skočit. A tohle je lepší. No, ještě se můžu rozšířit. 19:30, no. No tak nic moc teda. Ta pětka je nějaká chytrá. Zkusím ještě větší hrací pole, ale dám si tam lehčího. Čtyřka, to byla asi náhoda, že jsem vyhrál tu čtyřku. Tady si dáme nějaký průhledný černý. Já, aha, to je úplně průhledný tohleto, takže teďka vůbec nic nevidím. Ježíš, já fakt to nejde tohleto. A teď jsem se úplně uklik. Nějak moc přemýšlí, tak to nedopadne dobře. No tak je větší plocha.
Teď já už k němu nemůžu. On by tady něco dělal. Tohle mi nepomůže. On hodí kostku nebo kouli, nebo co to je sem. Obarví mi všechny. Takže když jdu takhle šikmo, tak mi je to úplně na nic. Když to tady ucpu, tak on potom přijde sem. A je to to samý. No myslí nějak strašně dlouho. Tak teďka už on ke mně nepůjde asi, si myslím, už by byl na dosah. A nebo zase to bude mít vypočítaný o ten krok dopředu. Jo, nejde ke mně, tady se zastavuje, dál už nechce. Sem ještě můžu. A dál už ne. Sem taky už ne. Takže já můžu jít jenom zpátky. Tak teď jsme tady obklíčený. Nikdo nesmí udělat krok dál. Jinak je v ohrožení. Jestli to vidím dobře, tady přes to nepřehledný. Když on půjde třeba sem. No. Tak uvidíme, co to udělá. Ten vymyslel takovou pěknou věc, tam bych si chtěl skočit. Bylo 8, 9 polí bych měl najednou. On opravdu nebude dělat nic jiného, nepůjde dál. Tady bych ještě měl jít nahoru. Takže tady skončíme se zaplněnýma těmahle místama, co jsme si tady ohraničili. Možná. Uvidíme. Jsem na to zvědavý, jak tohle dopadne teda. Co on udělá? Jestli ten první krok nevyjde náhodou na mě. Počkat, ale to by nemusel, že jo? Protože já můžu udělat přeskok a tím si to tam nezaplním. Takže on to může udělat taky. To jsem zvědavý, jak to dopadne. Já myslím, že on se odhodlá a vyleze tady z těch oblastí jako první. A dává mu to zabrat, to myšlení. Já mám větší prostory, takže... Jemu dojde místo, jestli nezačne skákat teďka. Nezačne. Protože je tupej. Teď už nemá místo a musí vykročit. Ven. Tak. Teď nevím, jestli je to pro mě dobře. Já skutečně jsem tak ho obarvím a on mě obarví zpátky. No to mi vůbec nepomůže. Jak to, že mi to... A proč tam teda nešel? Takže já skočím sem. No on mě každopádně obarví tak jako tak zpátky. Já vůbec nemůžu zaútočit. A kdybych tady vyléz. To je to samé, co udělal on teď. On si teďka může jít ke mně, že jo? Už, no. A proč to neudělal rovnou? Nevím. No a dobře, tak já udělám to samý, co udělal on. No, mi to nejde. Sakra. Kdybych šel sem. Asi byl bost. Vůbec neznám tu taktiku, jak by se to mělo hrát. No, tak to takhle vypadá.
No zase tady mám ty blbý dvě místa. Tam skočí a tím to mám tady uzavřený. Nevím, nad čem přemýšlel tak dlouho. Já nevím vůbec, co tady mám vymyslet. Počkat, tak on. Když já teď půjdu sem, tak ne, tak takhle. Asi jsem měl jít sem. Tak tam už nepůjdu. Teďka skočím sem. Začnu útočit. Sakra, tady byla asi nějaká jiná situace. Protože mu to vychází. Já nevím. Mně to nejde. Jak to, teď předtím on udělal první krok tady. On udělal první krok, tak jsem se radoval. Já jsem byl až sem. Jsem mohl skočit k němu. Ale to by znamenalo, že ho obarvím. A on si dá pak sem a zabije mě. A když já jsem tady udělal... Ne, a on potom skočil teda ke mně, obarvil mi tyhle. Já jsem mu obarvil jenom polovinu. A teď já jsem skočil teda k němu. Obarvil jsem mu... Tyhle. Už nevím. Každopádně dělám úplně stejné věci jako ona, jemu to jde a mně ne. To je nespravedlivý. Co teďka mám udělat tady? Tady mi nic nepomůže. Ještě bych mohl skočit sem. Nebudu nikam skákat. Já půjdu. A nebo jo. Nebo ne. Ne na nic. Ne, není. Tam se skočí. Ale tím pádem tady udělám místo. Stejně mám o polovinu míň. No, se nedá nic dělat. Jenom umřít. Ale on se nemůže. Může, sakra. Z jediného místa, odkud tam mohl jít, tak tam šel. No, nemůžu to vyhrát už. Byly nějaký zázraky na začátku, mě to jenom nalákalo. To sem pojď, tak. Jsem přesně chtěl. No, co teď budu dělat? Když šel sem, to bylo po mně. Po mně bude stejně. Jsem v háji. No to jsem už od začátku. Ten začátek, ten mi furt nejde do hlavy. Jak to, že on? On nechtěl nikdo udělat první krok. A stejně, když ho udělal on, tak mu to nevadilo. A když jsem ho já udělal pak tamhle nahoře znova, tak to bylo úplně k ničemu a zase to bylo pro něj dobrý. To už se tady jenom brání, mají mi to úplně k ničemu. No, jsem tady zabedněnej.
jsem bych mohl skočit, ale... Mám 33, když skočím sem, on si to zabere tady a mám zase 33, no. Akorát, že on má víc, o jedna. To se vyplatilo. Tak jediný, co můžu udělat, je toto. No a ještě tady můžu skákat někam. Sem. No, ještě jsem se tady rozmnožil trošku. Ale jenom trošku. Tady musím zase skočit, takže to se mi zase nevymstí, teda vymstí, jako nevyplatí se mi to. No, když tady nechám tu díru, tak on si tam krásně naleze. Když ji tam nenechám, tak mě krásně obarví. Tak má to smysl. Krásně mě obarvil. No, teďka už můžu zase jenom... No, když skočím sem, tak tady obnovím a tohle mi všechno obarví. A tady budu mít taky sice něco obarvený, ale zkusím to. Skočí sem, ani nemusí myslet. No, takže jsem stejně skončil. Ne, neskončil. Ale poslední díra vyšla na mě, tak aspoň jednou, no. No, teďka tady, to mi pomůže trošku na chvíli. Tak, a je vymalováno. 52 a on 69. No, není to úplně tak strašný, jak to vypadalo, ale hrozný. No a to by bylo asi všechno, že jo? Tady není o čem, co tady řešit. CLR. A jo, to je volba, já myslel, že to něco vymaže. Ještě můžeme zkusit CLR, jestli se tam něco objeví. Nic není. Skočím sem. Něco by se tady mělo mazat. Jsem nepředpokládal, že budu hrát vážně. A takhle je to zábavnější, když je to menší. Ale tato verze je teda hrozně nepřehledná bez toho pozadí. Vůbec nic nevidím. Skočil tam pěkně. Tady to bych si mohl tady zabednit. Aha. Tak teďka tam skočím já, ale. Sakra. Není blbej, jo. Tak tahle speciální taktika mi taky nevíde. Nevím, jakým zázrakem jsem teda vyhrával předtím. Ten level 4 byla náhoda. Musím skočit sem, jinak mě vždycky zabije. Aspoň tady z toho něco možná vzejde. Skočím sem. Neskočím tady moc daleko, aha. Ale mohl bych tam skočit tudy. Jestli se mi to vyplatí teda. Ten půjde sem někdy. Nebo že by nešel, tak ho zabiju. Tak teď. Bych tam musel přeskočit.
Jenže on asi přeskočí zpátky někam tamhle. Že nevím, jestli mi to k něčemu bylo. No co teď jsem, jo, tímhle. Jo, byl poslední možný tah. A teďka já mám tenhle ten blbej předtah, který se mi vymstí. Ono to ještě žije. Teď už to nežije. 18.31, no. Ale, jak to, že se to nesrolovalo? To je ono, jo, ta volba. To celé hru. Že se nesroluje obraz po konci hry. Asi jo, zajímavý. No tak jako pěkná hra, zajímavá. Už jsem ji určitě někde hrál v nějaký jiný verzi. Na něčem jiným určitě, nebo na všem možným. A hezky animovaná. No ale o ničem, protože to nemá žádný progres, nikam se nedostanu. Můžu hrát jenom pořád dokola, že jo. Nic se neděje. Takže jenom tak jednou, dvakrát zahrát, vypnout a jít hrát něco jiného. No. Grafika nic moc. Šipka, takováhle obří šipka, nevím proč. Asi protože ono je to v nějakém menším rozlišení, nebo co. To mi zdá. No, možná se mi to jenom zdá. A ještě počkat, tam jsem nevyzkoušel ten, jo, ten help, to mi ukáže jenom s čím mám hrát. Back, že se vrátím o krok a uložit si to můžu. A tady je počet tahů, myslím, že kolik jsem odehrál. A můžu tady dát počítač proti počítači? Můžu. Počkat, tak to ještě vyzkouším. Jak rychle to odehraje. No tohle je mnohem přehlednější. Asi to bude dlouhý, protože oni budou dělat ty správné tahy. Takže se nebudou moc rozšiřovat, ale hlavně přeskakovat, když to má význam. A stejně podle mě, když hraje počítač, tak vyhraje ten, který buď začal první, anebo naopak nezačal první. A vždycky. Si myslím. I když záleží na té jeho blbosti nastavený. No. Kdyby byli úplně nejchytřejší, tak by to asi vždycky tak dopadlo. No tohle není zábavný. Ale že ani nemyslí. Ono je to taky to malý pole a má malou chytrost, takže tolik mu to nemyslí. No a modrý zase prohrává. Tady to bude mít určitě taky nějakou taktiku, že když někde něco, tak je lepší tam přeskočit a tak dále. Už to zpomaluje. No, 24-25 o jeden modrej prohrál. Takže já ještě tady dám exit. Asi nic jiného tady není. Tak dám exit. Jsi si jistý? Jsem. To rozpadne na pixely. O, ještě něco. Upgrady. Máme zavolat na nějaký telefonní číslo. Myš. A můžu pokračovat. Jo. No. No to, tady je to k ničemu, ale kdybych to spouštěl z workbenche, tak bych se vrátil do workbenche. Dobře. No. Tady ten exit. Když je to z diskety, tak to nemá význam dávat exit, protože tady z toho se námi ze stejně už nikdy nedostanu a musel bych to restartovat. Nebo resetovat. No takže to je všechno. Za mě průměrná hra, a jenom skoro hej, o ničem, no. Takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště. Někde. Tadyhle. Tak. Tady ještě musím najít. To byl ten Tromlus.
Tromlus. Čekal jsem teda něco úplně jiného, ne logickou hru. Tak a teďka tady odečteme posílení platform. A vylosuju, no jo, já jsem to tady nechal nastavenou Amigu. Kdyby se náhodou vylosovala Amiga znova, tak abych to tam nemusel dávat. Jenže já musím vylosovat nejdřív tu platformu, takže to musím stejně odebrat. Takže z jaký platformy budu příště hrát? Skoro už tam ta Amiga byla. Hrací automaty. To máme tady. Tak jsem zvědav. Tak co je? Tam tolik těch her není, to mně to připadá, že je to furt pomalejší a pomalejší. Dokonce to přestalo reagovat. Jaký divný, ne? U hracích automatů. No, jsou to hrací automaty. Možná to nereaguje vždycky, jenom jsem na to zapomněl. Tak. Takže co to bude za hru? AS. Neboli Eyes. Oči. Hra, která se jmenuje Oči a vůbec mi, nic mi to neříká. Takže to bude asi nějaká hra z roku 1970 něco. A bude mít tak dvě barvy. Takže náhradníka radši vylosu ještě. Rolling Thunder. To už mi něco říká, to je nějaká plošinovka, myslím. Střílečka. A druhý náhradník. Super Quicks. Tak to mi taky nic neříká, ale bude to asi nějaká zase plošinovka. Tak tady se můžete podívat na tom odkaze na seznam všech mých videí, najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za podporu dostanete odznak tady pod kameru s nějakou schopností a přezdívkou. Můžete si vybrat platformu, kterou zvýhodníte a ta se bude častěji šlosovat. A nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát na hracích automatech nějaký Oči. A je to určitě rok 1970 něco, nebo maximálně 80. Protože když to má takovýhle lehce zapamatovatelný název a vůbec nic mi to neříká, tak to bude něco, co jsem nikdy pořádně nehrál. A to jsou jenom tyhle ty úplně strašně staré hry, které ani nejsou známé. Takže určitě to bude něco takového. Je mi to jasný. Takže maximálně dvě barvy. A to ne. Bude to mít tak 8 barev, no. A ono to ani tak nezáleží na počtu barev, ale na tom, jak vyberou tu barevnou paletu potom. Jak jsme tady měli tu hru s tím Rogalem. To bylo, myslím, na hrací automaty. Nebo ne? No to je jedno. Já myslím, že jo. Tak tam, jak jsem lítal s Rogalem, tak to bylo šílená grafika. Pár barev, ale úplně šílený barvy. Tak uvidíme si. To už je lepší, aby to bylo černobílý. Jestli to bude černobílý, anebo to bude mít normální barvy. A pak zjistím, že to bude hra nějaká z roku 2020. No to nebude. No uvidíme. Ale typuju to na něco staršího a spíš černobílýho.